Nevím, a to dávají, jo? Romane, až budeme sedět. Ale teď natáčím asi, Romane, ne? tady nebude výžitka, půjdeme to na tobogány. Romane, až půjdeme to sedět, půjdeme na tobogány. Půjdeme na tobogány za chvíli. Wow. Já ve vašich letech jsem tady Ne. Ne, domy. Ne. Je to dobrý, tam. No, teď jo, tam jdeme. A já hoď na ty tobogány. Ale tady je kolegyně. Dej sami pusto takhle. Pomalu. No to jo, ty. Ne, vole. Já taky, ty vole. Vyzkoušel, co to je? To kdyby krásno, to je takový patíno to bylo. Ale A kde to je? Kde jsou ty potápěči? chtěl vyzkoušet, kolik to stojí? 50. Jo, vážně. A kde jsou ty potápěči? Pošleš to to. A pali. Dobrý den. Jak je na to? Tak půjďte do té výzvy. No, jdeme. Ještě pak ještě stihnou tobogány. Dobrý, tobogány. A ta výzviska. Dáme tamhle to půjčujou. No. A můžeme tam jít? Ale to se platí, nebo to si půjčuješ? To se platí? To plat. Ale vychodíš mi tam u toho stromu. S roukou. Dáme, tady to je furt hluboký. No. Tak pojďte do ty výřivky. A teď nás oni utečou, když nás uvidějí. Co? To neprodávají za stravenky. Kde je dole? Sahara. Jsi ještě nebyl na Sahaře? Ne. Půjdeme tam? To se platí? No. Jo? A jdi cukor. No tady, ne. Nechoď dolů. No. To máme. Ty nohy. To se vyfotí. Teď natáčím.